Todo lo demás, ¿no? Ten jackpot na ten kárku. Ne. Máme dlo? Mám. Nemám vlastně. Do hajdu. Do skladu. Do piče. Auto se kol. Já jsem vlastně kolo kameně. Teraz jak to mám do piče? No nijak. Já jsem vlastně kolo kameně, já jsem tam věděl dopredu, dozadu, nikam jsem nevěděl. Stop.